Takže zdravím vás, dámy a pánové. Je tu buď další díl, nebo pokračování vozidla Peugeot. Tohle v zásadě, zopakuju to znova, není to hanění téhle značky a kvalita její výroby. Je to prostě jejich postup, je to takhle dané. Prostě vozidlo se dělá na určité roky a můj názor je prostě nějaký. A teď prostě vám, teď jste možná už viděli, nebo uvidíte teď, časozběrce záznam, auto, jak už vidíte za mnou, je zalepené, teď vám poslím časozběr. Sundalo a toto. Jo? Bohužel, ještě musím dodat, nemohl jsem to dělat já, protože někteří, co vyjou, už čtvrtý den mě trápí záda, není to nerv, nejde to opíchat, nejde to brát na to prášky, nic to nedělá, prostě jsou předklonu, nemůžu nic zvedat, nemůžu nic dělat, ale snažím se aspoň hodinku, dvě denně něco udělat. Jo, tak abyste věděli prostě, proč ty časozběrné záznamy nebudu já. Takže jak vidíte, vozidlo máme zabalené a sundávali jsme nápravu, pružiny, lumiče jsou jenom povolené, zabalené, podběhy, kryty na pružiny, nádrž, kryt na nádrž, víčko nádrže, aby se nám nádrž mohla dokázat zavřít, máme ho zavřenou, aby do ní nic nepadalo, podběh další, kryty pod nápravu, uhlíkový filtr, výfuk, antižárový plech, kolem výfuku, palivové vedení, ostatní věci, všechno, přední podběhy, toto, vzduchové kapse do předních batníků a tak. Máme to krásně rozdělené ve šroubkách, krabička, jo, tady jsou třeba jenom tyhle šroubky a krabičky jsou z plastu, tam ty z ostatních věcí, jo, přesně vám, nebo neřeknu ty přesně, protože jak už jste viděli video, jsem to nedělal já. Bylo to pod dohledem, ale bohužel ani já moc dlouho se nemohl stát a ostatní věci. Jo, kola jsou zhozené. Vozidlo máme. I kabeláž odmotanou, zamotanou, brzdové vedení zamotané, všechno. Vozidlo máme všechny šroubované, kde mají být závity, jsou strčené. Pásky, závitovky jsou zalepené. Lumiče jsou zalepené, jak nejvíc umíjou. Nahoře vidíte, máme zalepenou nádrž. Máme pozalepované všechno. Jo, co by kam mohlo být, tady tyhle pásky, co jsou jenom přelepené otvory, ty tam necháváme,
Jo, tady jsou pod tím otvory, jestli to můžete vidět přesně, jsou to otokové kanály, nebo co to je. Bohužel se to tak dnešní dělá. Auto, jak vidíte, asi možná máme oskočované už, povrch máme celý kompletně oskočovaný. Bohužel se dneska auta, abych se vrátil k tomu, dělají z toho stylu, že se zastříkávají jenom sváry a body. Jo, jenomže jak už vidíte, tak oni zastříknou takhle, takhle nic neudělají, takhle, jo, dál už nevedou, jo, není to hanění, je to prostě, to auto má, je na, dělá se dnešní době na tolik pár let, prostě koupíte si nové auto, buď vám umře motor, nebo vám umře kastle, jedno z toho, jo, takhle, takhle nic, nic, jo, beru to, tady jsou otvory, kam a to ještě nateče blbosti, jo, třeba tady tohle, tohle by mohli dodělat, to naštěstí doděláme my, tohle by mohli dodělat, jo, to taky doděláme my. Zalakovává se jenom tady tahle část antiochranným na podvozky. Zastříkává se jenom tady takovýmto stylem. Bohužel dělá to stroj, stroj není dokonalý. Jo. Tady se něco možná tak špriclo od svařování. Vidíte, je to tady od sváru, jak to bodovka vzala. Je to tam, pak se to v barvě propilo. Je to i na druhé straně. Jo. Tady jsem to už i loupe s tou barvou. Nevím, jestli se to buduje až po, nebo před, ale jak vidíte, jak se to loupe s barvou. Jo. Můj názor, by to mohlo být udělané trošku líp. Mohlo by se na ty stroje víc dohlížet, protože třeba tady nám vám zajede až krásně pro spoj. A já vám ten stroj nezajede pro spoj. Jo. Není to hanění, je to můj názor prostě. Jo. Jo. Tady vám třeba zajede až sem, to už jsem ukazoval v jednom videu, tady vám zajede jenom sem, tady ten zbytek nepotřebujeme, jasné, řekneme si dobře, tak půjdu z druhé strany, abych tady nebortil palivové vedení, řekneme si, tak tady to takhle zastříknem, tady to uděláme takhle, tady to spojí neuděláme nijak, tak neuděláme nijak, tak ho aspoň vystříkáme voskem, řeknete si ano, pozinkovaná kastle, jo, může to být v pohodě. Tady jsou průběhy, kde jsem už to ukazoval, kde nezadělávají celé kolo. Ve celé kolo není v zákrytu. Jenom část je někde potuť, zbytek lítá sem, zůstává tady. A jsou tady plasty, na kterých budete mít prach. Z prachu bude pak z vlhku bude hlíná vlhko a to vlhko bude působit. Pokud by to bylo namáčené v žárovém zinkování, neřekl ani půl slova, není to namáčené v žárovém zinkování, nikdo to nenamáčí, protože byste ty prachy skloutili. Takže tím pádem je to tady. Tady je to trošku víc zastříkané. Tady to není nic, už jsem vám to i měřil. Jo, je to prostě bohužel. Takže my máme požadavek, aby to auto mělo ochranu podvozku a bylo, takže máme zalepenou nápravnicu, kterou jsme nesunávali. Máme tady zalepené, kam budeme stříkat tady tuhle půlku. Jo, budeme stříkat druhou půlku. Máme zalepené tady. Tady si tady tohle budeme muset ještě dávat na kozičku a budeme to zvětšovat nahoru. My jsme se dostali tady, ale my máme výhodu, že tady potuť ještě nástřík originál je, ale s kterýma se dostaneme zadu, jo, takže tam asi dostaneme, jo, jo, to samé tady, vidíte, on ten nástřík tam je, pod tou gumou, takže to nás prostě nezrápí, proto to máme takhle zvedle, jo, tady se dostaneme, jo, všude se ostatně dostaneme, mě tady trošku zavazí, tady to vedení, jo, jo, takže to bude v pohodě, co víc, tam je antivibrační dvousložková pěna, jo, takže my se pustíme. Tohle všechno budeme lakovat denitrolem. Denitrol je v téhle řadě asi nejlepší, jo, takže to lakujeme denitrolem. My většinou použijeme i distik ještě někde denitrolácky, hodíme si ho do pistole, jo, a zastříkneme si to taky. Oni to budou mít možná hezčí jak my, ale my si hodíme distik do pistole a uděláme si to taky a uvidíme, jak nám to půjde, jo. Takže sledujte, dám vás na času sběrku, budu stříkat a zadělávat za sváry ještě některé. Protože bych chtěl ještě zadělat, tady tento asi nemá smysl, ale tento má smysl, tento má smysl, tento svár bych chtěl zadělat, jo, tyhle dva mají ještě smysl, jakž takž, a asi, dělonko, z jakého plechu to dělají? To já nechci ani vědět, z jakého plechu to dělají.
Radši se nechci ani ptat, z kterého kolikátky tady tohle je plech. Nebo je to hliník dokonce. To vypadá na hliník. Jo, takže tak. Takže dámy a pánové, jedu taková noc třema vrstvama. Jo. Všude. Snad. Možná ještě něco najdu, přestříknu. Je tam tři vrstvy. Padlo skoro 11 kilo. No, stříknu na to. Jo. Padlo na to Denitrol. Padlo na to pak speciální nástřel před Denitrolem ještě spodku, co používáme. Tady tahle velká pixla. Tady ta. Vidíte, tam to přelíváme. Co používáme jako základ, pak používáme jako Denitrol. Jo, máme to všude nalakované. Teď se ještě vystříkají dutiny. A to vám chtěl bude se skládat. Takže pokračování, až to ale zaschne. Pak se budou vystříkat dutiny teprve. Jo. Máte z toho času sběrku. Jo. Jo. Já si myslím, že to vypadá sice hodně černě všechno. A až to naskládáme, tak ten zbytek. Už to bude lepší. Sice to není tak krásně, jak to bylo šedé, když jste to zvedli. Ale pro mě se zdá, že tohle je pro mě ochrana spodku. Až to naskládáme zbytek, tak to bude vypadat úplně jinak. Takže to bude úplně jak nové. Jo. Jo. Dostali jsme se úplně všude. Stříkali jsme to všude, kde to šlo. Jo, takže pokračování, přiskládání, časozběrka a pak co? Pak už jenom bude kompletizace, kecání a kecání. Takže dámy a pánové, tohle je konec za nástříku spodku a úpravy nového vozidla, aby vydrželo o pár let víc. A půjdeme se na to podívat, jo? Tak, stopni. Takže jdeme se na to podívat. Našel. Jo. Nalakované. Nastříkané. Všude a nádržou, protože byla venku, jak jste viděli, nad výfukama, nad klicíma plechama, všude, jo, nastříkáno ze spodu, jo. V rámci možnosti, jak by se to auto ještě muselo sem dát nápravnice, píčoviny přední teda, a kokotně ještě nastříkat vepředu, jo, jak jste už viděli ve videu, tady to vidět nejde, ale já vám posvítím. Je to pod podběhem. Jo. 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 Zastříkat to tam je. Jo. A to jsem vám vlastně ukazoval, že to kolo vlastně fakt nekryje celou část ten podběh. Jo. Jo. Jo, já vím, že mi budete říkat, že to lítá dozadu. Největší pravděpodobností, že mi to bude tvrdit, že to lítá sem jenom, ale sem to nalítá taky. Nalítá to sem, tady přijdou ještě plastové ty kryty, jo, kola nemají zástěrky, jo, dnešní nebo přední, takže tohle, co lítá z téhle úrovně, lítá sem všude, a bude to lítat pod ty plasty, co nám tam ještě chybí naskládat, jo, a to je masakr pro takové auto, si myslím, je to můj názor, takže tak, buď to budou dva díly, nebo jeden, mějte se pěkně, čus, bus. Tohle by bylo vše k tomuhle videu. Video je recenze, náš názor,
naše, jak by se to mělo dělat, jak by to měly fabriky dělat. Jo, ale si to dělají jak chcou, my to děláme takhle a budeme to takhle dělat. Děkuji za zhlédnutí, dejte odběr, like a nazdar.